Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vendou. Dneska tady máme pokračování naší věznice a do kejvky se konečně už můžu portnout, takže jsem si tam skoupila krásné všechny moje dropry a tak, abych mohla krásně vydělávat. Můžete se všimnout, že mám skoro stovák, což je úplně super. Bože, ty zmetku, jak to, že máš stováka? Nic jsem nekupovala. Aha, no já tady skupuju ještě neustále parkoviště, abych měl kompletní parkoviště hotový. Jo, okej, okay, tak já ne. Stováka. Já jsem se na to vyprdla, řekla jsem si, že tady tohle, do tohle jsem se ještě nepustila, to jsem tady vůbec nebyla, takže to možná asi jako do budoucna, okej, okay. Vypadá to krásně, Vendo. Já, co o mě šlo, tak byla u té kejvky, že jsem si dokoupila všechny ty dropry a tak, já jsem taky už nedokupovala ty věci, protože máme totiž další jako portál, kam se portneme, když si koupíme helikoptéru, takže si koupím helikoptéru a dostaneme se na další věc. Tohle to bych určitě chtěla, asi možná, hele, tak tohle to koupím. Nemusíš, koukni na to, jak to vypadá, u mě to stačí. A mě to jo, to bych musela tisícovku po tisícovce, okej, okay, tak to ne. Ty hromadu peněz, na to kašli. Tak, na to kašlu, takže takhle základ, jo. Myslím si, že takovýhle parkoviště je celkem taky dobrý. Asi tak. Jo, jinak bzučí ti tam furt něco taky. Jo, u té helikoptéry? Ne, tady, když něco děláš. Já nevím, kde seš totiž. Kdekoliv, když seš. Ne. Ty bohu, já nevím, co to je, jo. Tak mi to napište do komentářů. Ale já pokaždé, když někde jsem, běžím domů, kamkoliv, tak slyším, jak kdyby někdo chodil přes ten button, že si nemůžeš něco koupit, že na to nemáš. Jo, tak tohle to myslíš, ten, no, tak to je možný, že to někdo má, no, jako těžko ale říct. Jako, že to někdo udělá, no. Jo, a to je tak otravný, takže sorry, není to moje. Jakože nedělám to já. Ale tak jdeme teda se tam portnout na ten ostrov. Jdeme se tam portnout, jsem tady. Jdeme teda kupovat a trošku. Jo, tohle jsme už vlastně viděli u Vendy. Tady asi se budeme hodně pohybovat ne na jednom místě, ale ježiš, to je roztomilý. Ježíš, no tak to je sladký. Tady máme stan s policajtama a mají tady ohniště a opěkají si nevím, marshmallow, no klacky jenom teda, okej. Okay. Dobře, je, konvejer už tady mám, Maki. Kde se až? Vážně, potřebuji tisícovku, abych měl teda konečně první věc, kterou si můžu koupit, no. Nebo jako ten dropper. No, jakože máš málo. No, já mám 6000, no potřebuji tisícovku ještě, no. Nevadí, jo, už ho vidím, já jsem si tady koupila nějaký walsy na, jo, tady je ta celnice, jasný, to je další to, a tady se nám ukazují peníze, OK. Tak, jo, tady teda kupuju, jo, už to mě hrozně štve, že to, že nemůžeš se portnout, nebo prostě, že ty peníze nemůžeš sebrat. Jo, jo, že musíte furt na začátek, jinak, tady se teda pracuje se dřevem. To je celkem hustý. Teda bohužel máme jenom kostky, jo, ale je to dřevo. Kostky? Vypadá to moc kozaně a už jsem svoji zásobu tak trochu. Ten zvuk mi je fakt otravný. Dobře. Teďka jsem si to vypla, tak doufám, že bude klid. Doufej. Doufám, že jo, teďka slyším jenom helikoptéru, super. Jo, hele, něco. První dropper je teda to dřevo, jak jsi říkala. A druhý jsou nějaký nástroje. No jasný, to už mám taky. Aha, je. Yeah. Vendo, ty už jsi zase jako zpomalený, že jo? Hrozný. Hrozný, no. Tady stojí dropper 10 000, super. 12 zelená to mám taky. Ježišmarja, to je chudinka, toho to asi moc nebaví, navíc asi něco má s okem. Super. A tohle to asi taky nebaví. Chudák. Co se dá dělat? Co se dá dělat, jinak za desítku, ok, další upgrade. Tady někdo střílí, jo, to je Vicky. Vicky přišel tě zabít. Ne, střílí po tvých vězňů, takže bacha, zabíjí ti tvoje vězně. Co mě zabíjí? takže smula. Ta helikoptéra je trošku otravná ohledně toho, že furt, když jste v blízkosti té budovy, takže furt něco dělá. Já asi chvilku si počkám, než si jako našetřím, nebo pokud ven doma máš penízky a můžeš si teda něco kupovat. Já koupil upgrader. Jo, já jako mě se tam nechce teďka jako lítat, teleportovat, jak se to vezme, jako kvůli každý vlastní kravině, co tam jdu koupit, jako jednu věc myslím. No jasně, to chápu, no. Takže si mi to ale jako moc nechce.
Já myslím, že tam, když tam přijdeš, tak budeš mít docela dost peněz, protože já jsem tam třeba přišel, najednou jsem měl 20 tisíc, jo. No, jasný. Takže bej tu tam furt neustále chodím pro ty peníze, no třeba už mám zase dalších 20 tisíc, jo. Já bych řekl, že Makina, jak tam přijde, jak tam bude mít třeba 40 už. A kam přijdu? No, pro peníze, ne? No vždyť jo, já jsem tam byla celou dobu. Jaha, já myslel, aha, tak nic, já myslel, že jsi celou dobu tady na tom ostrově. Ne, právě že celou dobu jsem na tom druhým, proto jsem říkala, že se mi nechce jako zpátky na ten ostrov skrz to, že tam budu koupit jenom jakoby jednu věc. Já to bral v obráceně. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Co se dá dělat? Ještě bych na tu dvacku. Teďka tam koupil nějaký dropper, že se mi tam vylepšili nějak ty dřeva. Ježiš, ta helikoptera už je úplně jako, to je otravný. Jo. Že jsou žlutý ty dřeva. Žlutý dřevo? Žlutý dřevo. Vypadá trošku jak třeba birchwood zároveň i... Jo, tak já už jsem tady asi jako všechno dokoupila. Já bych spíš řekl, že to dřevo je evidentně bude pochcaný. Dobře. Ne? A mám tady dokonce sochu policajta. Opět někdo něco kupuje a zároveň skáče přes něco, co nejde koupit. Jinak, kde jsi koupil ten plot? Já, my to máme mezi sebou. Plot? Jo, dobrý, nic. Jaže, jaký plot? Okej. Okay. Sorry, myslela jsem, že se dá nějak koupit ještě, nevadí. Jdem se podívat do té naší věznice, co je hezky na tom ostrově mezi stromama. Je to takový nenápadní, bych řekla, jo, ale očividně policajti se moc o to nestarají, nebo o ty lidi. Jinak tady to je brutálně, hele, zbraně nový. Brutálně drahý, což je na prd, že tady se dají prostě ty prachy vybírat, jo. To mě taky hrozně štve, že to nejde. Já nevím, jako proč ti to tady jako sice ukazuje, ano, ale jako, že by si to mohla sebrat, no to ne. Jo, přesně. To je prostě retardace. Jo. Přesně, to je úplná retardace. Už jsem si vypla zvuky i v té hře, už mě to fakt jako štvalo. Takže teďka tady je takový menší ticho, takže Vendo musí začít více mluvit. Dobře. jinak, tady očividně nevím, jestli tady bude přímo jako, jo, asi tady bude věznice, protože teďka mi to přišlo takový divný, jak najednou tady byly jako ty zbraně, pyrotechnika a tak, jo. No nevím, jak kdyby tady mani pašovali něco, jinak opět nemám prachy, že jo. Zase. Teďka jsem si myslela, jako jo, budu mít, nevím, 36 tisíc, nevím, kolik tam bylo, a jo, to mi vydrží nějak na dlouho. Úplný perdlajs, že jo, vůbec mi to nevytrželo. Víš, co je zajímavý? No. Normálně ty tu věznici máš na straně a jej mám vepředu, čum na to? Já ji ani nevidím. Jej mám tady, hele. A jo. Chápeš to? Hustý. Jako čumem celkem, no. A jo, a už tyhle ty týpky, ty už mám kompletně hotový a tady Vicky běhá na běžícím pásu. Jo, já to taky hotový. Taky to mám hotový. A vidíš, je to žlutý. Jo. Jo, běžíme s Vickym. Pochcená sláma. Jo, jasný, ty si totiž, teďka nic nedržím, jo. Ono ti totiž zasekne o ten upgrader. Aha. A ty běžíš furt dokola. Ježišmarja. A potom jedu. Já jdu teda zase opět pro prachy. Teďka využiju teleport tady od Vendy. Sakra, ono to, jo, Bože. Dobrý funguje. Můj teleport. No jasný, tak činí. A trošku si dokoupím v té věznici, nebo co to je. Ne ty ubikace, nebo jakoby ty věznice, přímo tu, jako tu, ty mříže, ale ty věci okolo, protože, tady jsou nějaký sloupy. Kamery, sakra, oblečení. Tak to mi sekne. Jsem kočanda. A jo. Počkej, já chci taky vidět, kde to máš. Tady máš u sebe? No, jo, u sebe. Mám i odstřelovačku tady. A samopal. Počkej, a fakt funguje odstřelovačka, jakože kdyby to byla odstřelovačka? Počkej, jdu to zkusit. No. Nemůžeš si přiblížit nic, jenom to držíš jednou rukou, což asi jako by asi nešlo. A já mám tohle. Jo, to mám taky. To vypadá velmi dobře. Oh.
No, já si jdu opět pro peníze. Mám tam 22 tisíc, to je celkem, no, nic moc, ale jde to. Jinak ta věznice stojí 9 tisíc každá. A furt se to podle mě zvyšuje, takže to je zase opravdu hromada peněz. Já jsem si četla komentáře a někdo hned právě u toho prvního dílu, tak mi někdo napsal, myslím, že to byla holčina nějaká, že to je za prvý strašně nadlouho a strašně moc peněz. Musím uznat, je to fakt brutální. Já tady jako, jsme big person. Já myslím, že ani jako ty věznice ani dělat tak dál nebudeme, ne? Asi ano, asi ne, já tady možná maximálně koupím jakoby tohle, oh, hele, garde jsem koupila. Všude jsou týpci, ozbrojený týpci. Aha, já myslím, že gardy dámu, že si koupila. Ne, hele, a schody nahoru, takže všude budou ty, oh můj bože, neříkej mi, že tady bude další patro. 9,8, ok, tak na to nemám, budiš. Skočíme dolů, ale teďka hledám svoji helikoptéru, ta by měla být tamhle. Hledala jsem teďka ty vězně, koupí, teda... Jo, než si sednu, že jo? Ještě teda vezmu teďka ty peníze a kouknem se, co je nahoře, jinak si myslím, že všude jinde jsou vězni. Což jako asi nemusíme dokupovat, si myslím, protože víme, jak to vypadá, viděli jsme to tady v tom našem malým, zároveň tady to bude asi úplně to stejný, takže asi o nic nepřicházíme. Jo, jediný no. Škoda, že vlastně tam není fakt mnohem víc těch věcí, co vám vydělává. Že tam není více věcí, co vám vydělává ty peníze. Tady kupuju nějakou cestu. Za 15 tisíc, ok, za 20, za 25 jste se zbláznili? Na to nemám. Jo. Maky, já mám 60 litrů. Super, já 73. dobře, já jdu teda, ono stejně nahoře je, jsou ty věci za těch 25 tisíc, 20 a 15, takže to jdu skoupit, ale jsou zajímavý ty pilíře, jestli jsou tam jakoby jen tak, anebo jestli se tam bude opět něco stavět, takže no, tak to jsem trošku... Řík. O, počkej, já mám schody nahoru, jsem úplně nahoře. Ok, je tam teda cestička za 9, pak tam můžeš koupit safe za 15 tisíc. A vršek za 20 tisíc. No, já vím, já už ho mám. Aha, tak já koupím ten safe, jo. No, já ho teďka otvírám. Za každých 10 minut jednou, ty jo, tak počkej, co tam najde? Ale já jsem to teďka zkusila otevřít a nic. To je divný, ne? No, očividně. Počkej, tak jestli se ti ta... Ne, mně přibyly peníze. Mně přibyly nějaký peníze, ale podle mě málo. Ok, tak to jsem si taky nevšimla. Tím pádem, jestli tam něco přibylo, tak... OK. A tady nahoře to je teda všechno. Jo, tím pádem jsme na konci. Tím pádem jsme na konci, já jdu teda trošku skoupit tady ty naše věznice, co tady mám, ať vyplácám ty prachy, stejně jak si myslím, že koupím tak dvě věci, že jo. Co si budem? Dobře, ano, dvě věci, na další už nemám. Super. Tohle asi bude jako kratší videjko, ale myslím si, že jako dokupovat všechny ty ostatní věci, věznice, podle mě budou věznice i tady dole, jo? Neda, nahoře, respektive někdo do mě střílí a vystřelil jsi mi nos. Jak to mohlo, viď? Kolik máš hápeček? Nevím. Já, ne. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli hezky ukončit, Vendo. Počkat, co bylo ještě ano? Tady? Je to jsou nějaký různý věci. Tyjo, teďka mě napadá, vlastně nikde jsme neviděli nějaký záchod třeba. Tady? Já. Když má každý svůj záchod. No, budíš, ale třeba pro ty policajty, že jo, nebo něco takového, no nic. Oni nebudem chodí k ním. Nebudeme řešit záchody, ale tady to krásně ukončíme, je to good, ale je to fakt na dlouho, takže koho to bavilo se koukat, tak si to určitě zahrajte a tak dokupte si všechno a prostě asi tak, no nic. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Já tě taky zabiju, počkej.